OK, takže následující vzkaz je pro slečnu Kerry Kirsten. Kerry, jdi do prdele, OK? Jdi do prdele. OK, tato část videa byla jenom sponzorovaná teďka doopravdy k tomu videu. Kerry, jdi do prdele. Jdi do prdele. Pokud to ještě nevíte, OK, tak já jsem byl první YouTuber, který měl jako domácí zvíře ježka. OK, to možná není pravda, ale byl jsem první známý YouTuber, co měl ježka, OK? A jde mi o to. Nikdy jsem ho pořádně nechtěl ukazovat, OK? Chtěl jsem vás pořádně trápit, ty vole, několik let s tím, co mám v tom zasraném terárku tady, OK? Co mám v tom posraném terárku. Chtěl jsem vás s tím srát neskutečně dlouho, abych potom jednou přišel a řekl, hej lidi, hádejte co, mám tam ježka a jmenuje se Bruno, OK? Ale ne, samozřejmě, že ne, ani tohle mi nikdo nedopřeje, protože přijde slečna Kerry Kirsten, která si koupí, co si koupí, no ježka si koupí a hnedka udělá milion postranejch pet tagů, nebo co to kurva je, aby ukázala, že má ježka. A k čemu mi teda teďka je ten ježek, jo? K čemu? Já jsem si tě koupil jenom kvůli views, ty vole, k čemu mi teďka seš? Já nevím, co s ním mám teďka dělat, jako já ho můžu vyhodit na ulici, ty vole, já ho můžu, ty vole, udělat si z něj polívku, kurva, já nevím, co s tím ježkem mám dělat. Chápete, lidi, mohl jsem, OK. Mohl jsem roky vás takhle srát a potom, až by moje kariéra byla prostě na nejhorším dně. To je vlastně teďka, ty vole. Dobře, až by byla moje kariéra ještě na větším dně, tak bych mohl přijít a říct, hej zmrdi, mám ježka, a vy jste to nevěděli vůbec celou dobu, že mám ježka. Ale teďka je mi to úplně k hovnu, OK? Prostě a to všechno vina je Kerry, vole. Ty jsi prostě nemohla koupit psa, OK? Ty jsi prostě nemohla koupit posranou čivavu, OK? Mohla si taky koupit nějakou svoji debilní houpačku, nebo co jsi to koupila tomu ježkovi, ty vole. Prostě houpačka pro ježka, co to do píči je? Prostě mohla si koupit čivavu, mohla si koupit nějakýho třeba i většího psa, aby ho nemusela nutně mrdat do kabelky, ty vole. Prostě mohla si koupit cokoliv, třeba kočku, OK? Kočku, kup si kočku, kurva, proč máš ježka? OK, myslím, že v tuhle chvíli je tady jenom jediný možný řešení celý týhletý situace. Počkejte, já ho toho zmrda vyndám, ty vole, pojď sem, kurva. Takže, tohle, OK, tohleto je Bruno. Tohle je Bruno, OK? A jsou mu 3 roky. Teď někdy mu budou 3 roky. Co my v tuto chvíli uděláme, je, že Bruno, tady můj Bruník, vyzývá tvýho posraného Freddyho do oktagonu, OK? Smrtelně vážně to myslím. Bruno půjde do oktagonu s Freddym, OK? Normálně 6000 teda nemám, takže tady, vole, tady ti dám žvejky, ty vole, Kerry, jo, tady máš žvejky, vole. A pěkně, už jsem zavolal Svegliftu a naši ježci pou do oktagonu, jo, je ti to jasný? Ty vole, neolizuj mě, ty vole. Kamo, přestaň po mně líst, ty vole, já tohle video musím dodělat. Počkej, já ti dám zpátky, ty vole, ty jsi fakt zmrt. Dobře. Fuck. Naši ježci půjdou do oktagonu, OK? A natoč to pěkně Sveglift, půjde to pěkně na kanál, ale jako žádný vaše posraný MMA pravidla, aby mu nevybloubnul očíčko. Ne. 2 ježci vejdou, 1 vyleze, OK? Takový jsou kurva pravidla. Takový jsou pravidla ulice a tohle, vole, je ježek z ulice, kámo. Tenhle ježek vyrůstal v getu, ty vole. Nevím, na jakým posraným setkání ježkofilů si sehnal toho svýho, ale můj to je kurva vycvičenej, ty vole, masožravej zmrt. Kolik je tvýmu ježkovi, tak ty vole, 3 měsíce, 5 měsíců, co? To je úplně nic, ty vole, to je nic, kámo. Tenhle ten ježek, ty vole, tomu jsou 3 roky, OK? Je třeba teďka v půlce svýho života a nikdy se necítil líp. Toho tvýho posraného Freddyho překousne vejpůl, ty vole. Takže tak, buď to, jako, můžeš samozřejmě odmítnout moji a Brunovu nabídku, jako jestli chceš, jestli chceš jako jestli vyslepičíš z tohohle souboje, ale jestli ne, tak čekám na tvoji odpověď, Kerry, a naši ježci s to pěkně spolu nandaj a můj ježek vyhraje, to kurva uvidíš. Já ti něco řeknu, ty svině, nikdo ti nedovolil mít posranýho ježka, OK? Jestli jsi chtěla ježka, tak přijdeš za mnou a já ti dovolím mít ježka, což bych ti nedovolil mít ježka, samozřejmě, jenom já můžu mít ježka, ale to je úplně nepodstatný, ty vole, dovolila si skurva moc, OK? A za to tvůj posraný ježek zaplatí životem. Nech zvítězí ten nejlepší ježek. Což je můj samozřejmě. Okay. A vy tohle kurva koukejte sdílet, OK? Hashtag Bruno versus Freddy, chci ho vidět kurva všude, OK?
protože tohle jen tak neskončí. Poteče krev, potečou slzy. Kelly, až jí umře ježek, haha. Budu čekat, Kelly. Budu kurva čekat. Nazdar.